Čau, vítám vás u dalšího videa a tentokrát se podíváme na jeden užitečný plugin na survival, který rozhodně využijete. A je to teda plugin Random Teleport, který vás random portne na nějaký místo, takže je to úplně náhodný. Tenhle ten plugin je super v tom, že když dáte lomeno rtp, tak se vám otevře tady tenhle ten rtp tier, což znamená, že vy se takhle můžete portnout jak daleko chcete a stojí to různý peníze. Takže tady vidíte, že když vlastně to ohraničení náhodnosti je teda náhodně, ale má to určitou hranici, pokud se můžete portnout. Takže pokud si koupíte tu nejnižší, tak to bude 1000 bloků od spawnu, a pokud si koupíte tu nejdražší, tak je to dokonce 10 000 bloků od spawnu. Takže takhle vlastně, když si koupíte dál, tak samozřejmě tam nebudete za tak rušený, protože ne každý se tam takhle jednoduše portne. Takže já když si tady koupím tohle, tak jsem se krásně portnul 1000 bloků od spawnu. Tady to vidíme. Tak a taky pokud to chcete mít například někde na nějaký cedulce, tak si můžete udělat cedulku, která je hodně jednoduchá na napsání. Jednoduše napíšete hra na tou závorku a napíšete random tp, zavřete, dan. A krásně se udělá takováhle barevná, kliknete a už vás to random portuje. Tak když půjdeme do konfigu random teleportu, tak se nám otevře takováhle tabulka a vidíte tady různé věci, například tady může být cooldown, jak často se můžete teleportovat, pak tady máme, jaký bloky jsou v tom GUI, což je samozřejmě to menu. Nějaký další tady keci. Tady vidíme týry, takže vy si tady můžete změnit i třeba z jakých bloků to bude, jak bude daleko ten border, všechno si tady můžete nastavit, můžete si i když tak vypnout třeba to menu, kdybyste chtěli jenom, aby se to prostě portovalo úplně jak chcete, nebo nějak ohraničeně. Jsou tady pak samozřejmě i messages, které můžete přeložit, a abyste to měli hezky všechno v češtině. A jo, super, já doufám, že se vám tohle krátký video líbilo, že vás naučilo o nějakém zase dalším pluginu. Mějte se, užívejte prázdnin, sledujte mě na Instagramu, na Twitchi, dejte odběr samozřejmě, mějte se, pa.